Já v Praze končím. Ty mi jako chceš říct, že když já ti nabídnu místo na oddělení, tak ty o tom budeš vážně uvažovat? Ano. Jsi skvělá, víš to? Krásná, chytrá. Dovolte mi, abych vám představil naši novou mladou kolegyni, Táňu Márovou. Ocenila bych, kdybyste ke mně přistupovali jako ke komukoli jinému. To je maminka. Utekla s nějakým cigošem. Cigoš to neříká, říká se Rom. Ale prosím. Říká jenom rasisti. Tatínek je rasista. Ty vole brácha, ty jsi to dokázal. Jsem tě říct zachránil. Vy jste jako bratři? Jsem vaše nová nadřízená. Právě kvůli vám mám zákaz lékařské činnosti. Tak mě buď vyražte, anebo mi dejte pokoj.